Dobré odpoledne, dovolte, abych i já popřál dětem a studentům úspěšný školní rok a učitelům, ale i nepedagogickým pracovníkům, aby se jim v tomto roce dařilo a aby je čekali lepší zítřky. Při této příležitosti mě překvapila informace, kdy vláda, která již je v demisi, připravila rozpočet, ve kterém škrtá 5 miliard korun v oblasti českého školství. Dovolte, abych připomenul, že české školství je dlouhodobě podfinancováno, pohybuje se někde u 4,1% hrubého domácího produktu, když to průměr v Evropě je 6%. Pro nás je nepřijatelné, aby se dále v tomto rozpočtu škrtalo a sociální demokracie, pokud převezme vládní zodpovědnost, tak tento rozpočet nemůže přijmout.